Krásný den! Učíte se už nějakou dobu česky a zajímá vás česká kultura? Pak jste tady správně. Jsem Lenka a podcast Check Time připravuji pro středně pokročilé a pokročilé studenty češtiny. Podcast má formu seriálů, ve kterých se postupně dozvíte informace o známých češích místech, unikátech a dalších zajímavých věcech spojených s Českou republikou a její kulturou. Pokud vám nestačí podcast jen poslouchat, ale chcete s epizodami více pracovat a učit se česky, stáhněte si zdarma transkript této epizody na webu checktime.cz. Na webu najdete také transkripty všech ostatních epizod podcastu Checktime. A nebo se rovnou přihlaste do konverzačního klubu Checktime, kde ke každé epizodě najdete další cvičení na slovíčka, gramatiku, užitečné fráze. Poslech, psaní a mluvení. Krásný den! Vítám vás ve třetí sérii podcastu CheckTime. V první sérii jsme se věnovali českým objevům a vynálezům, které dobily svět. Ve druhé sérii jsme navštívili všechny hmotné i nehmotné památky UNESCO které v České republice máme. No a ve třetí sérii si postupně povídáme o oblíbených českých značkách a jejich příbězích. Jestli už v Česku žijete nějakou dobu, nebo jste u nás už někdy pili, pravděpodobně jste nemohli minout minerální vodu matony nebo při nejmenším reklamu na ní. Pramen této světoznámé minerální vody Vytéká přibližně rychlostí 25 litrů za minutu ze země poblíž obce Kyselka, nedaleko Karlových varů. Pramen minerální vody z Kyselky se objevuje v dobových listinách už v roce 1522 a od roku 1793 se odtud voda začala pravidelně vyvážet i mimo Kyselku. Nicméně historie značky Matony se začíná psát až od roku 1864 kdy jednu minerální vody převzal Heinrich Matony, karlovarský rodák s italsko-českými kořeny. Dříve Matony pracoval jako obchodník pro několik jiných firm v Praze, Vídni nebo Hamburgu. Často jezdil na obchodní cesty do zahraničí, kde získal spoustu zkušeností a přehled o ekonomických, kulturních i sociálních poměrech v celé Evropě. O dva roky později začal minerálku prodávat ve skleněných lahvích s rodinným symbolem Červeného Orla, který najdete na lahvích dodnes. Matony začal pravidelně dodávat svou minerálku do celých Čech a řady dalších lázeňských měst. Svým dvorním dodavatelem ho jmenoval i rakousko-uherský císař František Josef I. Léčivé účinky minerálky byly potvrzeny lékařem a profesorem Karlovy univerzity Josefem Vilémem z Lešneru. Henrich Matony byl vynikající obchodník a jako první intenzivně využíval reklamy v tisku. Díky tomu byla jeho značka už v 80. letech 19. století jedna z nejznámějších v Evropě a roku 1900 získal v Paříži na světové výstavě ocenění Grand Prix. Kromě skvělých výsledků s prodejem vody se Matony zasloužil také o to, že se výrazně rozvíjelo lázeňství v Kyselce a okolí. Zatímco dříve se jezdili převážně hosté z Rakouska-Uherska, na začátku století projevuje o místní lázně čím dál víc zájem také zahraniční klientela. Například v zápisu z roku 1902 se v Kronice dočteme, že se zde dlouhodobě léčilo 15 američanů, 11 rusů, jeden angličan, jeden srb a 1 švéd. Matonymus se podařilo během prvních deseti let jeho působení strojnásobit odběr karlovarské minerální vody. Velké množství peněz Matony investoval do rozvoje lázní kyselka, a do stavby železnice tamtéž. Postupem času se mu podařilo koupit všechny pozemky, ze kterých čerpal pramnitou vodu a stal se tak jejím výhradním vlastníkem. Také se mu dařilo navazovat kontakty se zahraničím a postupně začal prodávat svou vodu do celé Evropy a částečně i do zámoří. V čele své firmy stál Matony 57 let. Když v roce 1910 zemřel, zanechal svým synům podnik, který každý rok vyvážel do zahraničí 10 milionů lahví minerálky. S první světovou válkou a hospodářskou krizí pochopitelně začal celý fenomén lázeňství výrazně upadat. V roce 1945 byla společnost Matony znárodněna a zařadila se do státního podniku Západočeská zřídla který sídlel v Karlových varech. V roce 1970 se z Lázní Kyselka stala léčebna pro děti ze severních Čech. Po roce 1989 se státní podnik přeměnil na akciovou společnost Karlovarské minerální vody. Lázně Kyselka však definitivně zanikly. V roce 1994 byla společnost Matony privatizována a dnes patří italské rodině Pascale. Jestli si vzpomínáte, na začátku jsem říkala, že Henrich Matony měl česko-italské kořeny. Jedním z jeho předků byl totiž Ital, obchodník z citrony, který se přestěhoval do Karlových varů 150 let před Henrichovým narozením. S chodou okolností pocházejí současní vlastníci společnosti z téměř stejného místa Itálie, jako Matonyho dávný předek. Matony stále sídlí v Karlových varech a ochutnat ji můžete v obrovském množství příchutí a podob. Když italská rodina společnost koupila, produkovalo se zde 15 milionů lahví ročně. V současné době je to okolo 450 milionů lahví, jen z kyselky. Pokud započítáme i další stáčírny minerálek, Dostaneme se k miliardě lahví, které se prodávají ve více než 20 zemích světa. Pokud byste chtěli příběh nejznámější české minerálky proskoumat více do detailu, můžete navštívit Matonyho muzeum přímo v Kyselce. Najdete zde spoustu historických dokumentů, obchodní korespondenci, fotografie, sbírku historických lahví, etiket a mnoho dalšího. Celkově se muzeum věnuje historii stáčení minerálních vod v Kyselce a okolí, ale velká část expozice je věnována právě životu Henrycha Matonyho. Nebo se podívejte na seriál o jeho životě Já Matony, který najdete na i vysílání České televize. Pokud rádi chodíte pěšky, můžete navštívit rozhlednu Bučina na kterou se dostanete po žluté turistické značce přímo od Matonyho muzea. Rozhlednu nechal Matony vystavět v roce 1880 a otevře se vám z ní výhled nejen na kyselku, ale na celé údolí řeky Ohře, Radošov, Krušné a Doupovské hory. Líbila se vám epizoda a nestačí vám jen si ji poslechnout? Stáhněte si zdarma transkript na webu checktime.cz. Na webu najdete také transkripty všech ostatních epizod podcastu Checktime. A nebo se rovnou přihlaste do konverzačního klubu Checktime, kde ke každé epizodě najdete další cvičení. Budete trénovat nejen poslech, ale taky čtení, gramatiku, slovíčka. A můžete se zeptat na všechno, čemu nerozumíte. Link na přihlášení najdete v popisu epizody. Zatím se mějte přesně tak, jak chcete, a užijte si den.